Do budoucí hradecké zvonohry ve sboru kněze Ambrože přibylo 1. květnový den 5 nových zvonů. Ty jsou součástí plánované koncertní zvonohry, která bude čítat celkem 50 zvonů. No tak budou ty zvony přivítány do souboru, který už existuje, a dnes vlastně ten komplet už čítá 35 zvonů. To znamená, že do té úplné zvonohry nám jich zbývá pouze 15 nejmenších. To je pro mě radost a věřím, že nejenom pro mě. 5 nových zvonů začínající od G4 a jejich váhy jsou zhruba od 10,5 ten nejmenší do 14 kilo ten největší. Už jsou to poměrně malé zvonky, ale přesto jsou do zvonohry nezbytné. Zvonohra vzniká postupně podle toho, jak se daří schánět finanční prostředky. Na začátku projektu jen málo kdo věřil, že se vznik zvonohry podaří realizovat. Já jsem dlouhou dobu byla finanční zpravodajkou diecezní rady. A tenkrát, když bratr emeritní biskup Klásek prostě nás k tomu ne přemlouval, ale nějakým způsobem agitoval, tak jsme si říkali, no to je přece šílenost, to církev nemůže utáhnout. A je vidět, že to pán Bůh požehnal. Po svém dobudování půjde o zcela unikátní záležitost, protože stabilní koncertní zvonohra bude největší v České republice. Doposud nejznámější česká zvonohra je v pražské Loretě a má 30 zvonků.